Ahoj, jsem Aki a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska si opět budeme pomáhat, je to vlastně zase prostě obě vlastně, kdy si budeme pomáhat. A vlastně se to mne Eat Me a budete to mít po vesku videjka a rozhodně se vám to bude líbit. Protože Ježišmarja. Václava já sežeru a v podstatě vybleju. Ano. Ne, vyflusneš jak kdyby. A prostě, dobře, tak vyflusnu. Úplně ješ to. To je prostě tak divný. Čak, čau. Tak co? Hop, leď a dostaň mě dál. Ty moje křídla, jak mám? To je vlastně pravda, ty tam úplně sedí k tomu, no. Tak jenom prostě... Jo, já jsem modrej. Co je, díky, já už tam byl? Já ti chtěla sníst. Nemůžeš teďko žeru já, protože to je modrý, jo. Že jo? Tak, vylez, tak dobrý. Já tě tady nechám, jo? Nože. Ty křídla jak jsou obří. Oh, ježiš, a jo. To je divný až. A taková úplně naprsená, ne? No, dobře, ne, že ne, z té strany Maki máš prse jak hovado. Čum teda to? Takovýhle v realitě nemám, možná díky bohu. No, jo. Tak, a odhoď mě. Dobrý. To je fakt nejvíc no za mě, co... Ta hra je nějaká retardovaná, dobrý, mě úplně odhodil plně někam jinam, ještě mi je sežer, tak. Dobrý, jsem tady. Nevím, prostě je to asi nejvíc divný. Co děláš? Nic, nemá, já tam ležím. A najednou ta postava se začne prostě, vyletí do vzduchu a začne se točit jak magor, hele. Vidíš, nic jsem neudělal. Tak dobře, to zkusíme na tobě. Mě. Tak. Sněz mě, Vendo, vyflusni mě. Tobě to funguje, ne? Jo. No, dobrý. Divný. Penda zase má nějaký problém, že jo? Počkej, kamže mám jít? Jo, tam. Ne, co děláš zase? Pomáhám. Je. Yeah. Wow. Teďka bych Václavovi, no má k němu došla dolů, jednou mu flákla, protože zase děláš hovadiny. Hovadiny přesně jsou někdy tak. Dobrý, ale někdy. Chápeme se. Tak. Asi to znáte. Tak dál. Já tě tady klidně ne... Do prčic, ta postava je retardovaná, co? Ano, jinak já... nevím, proč ten týpek tam dal banány, aby si jako klouzla nebo co? Jo, potom můžeš klouzat, Terticky. Bože. Víš co? Dobře ti tak, tady je modrej. Můžu tě tam vyflusnout? Můžeš, no. Tak dík. Tak nemůžu. To nevadí, já tě tady spavnu. Jo, pohodě. Tak dobrý. Pohodě. Už jsem ti chtěl říct, že vrať se. Prostě hezky hočnul, kvůli tomu, že tam byl banán. Op. Trošku, co mě teďka no. Se nelíbí přesně. Kvůli tomu, že tam je teďka strašně moc lidí a je to dost nepraktický, protože se tam cpou, protože tam chtějí být taky. Já se jako nedivím, že tam chtějí být, ale nechcete prostě mít lidi okolo sebe. Asi tak. Tak mě sežer a jdem. Nejdem. Tak si říkám, že mu dáme jako asi náskok, jo? Jakože nebo... Vidíš, zase tam bal banán. Tak je to proč? Idiot? Jo. A je kdyby, vole, měl potřebu otravovat. Já vím, že jo. Tě musím vyflusnout, jo, nebo. Vypadá to na to, nebo já nevím. Já taky ne. A nechápu to. A mají tady takový kařík s borůvkama, Já si sežeru. Jo, jo, banán. Banán si sežereš, ty. Tak, checkpointíček, dobrý, teď tě vyhodím. Skvělý, teďka mě vyhodíš, já to vždycky, ne, musím tě vzít. Ježišmarja, ty lidi, vy jste fakt otravní. Jinak máme nějaký checkpoint. No, na 200 metrech už máme, jo. To je docela jako dost. Máme 57. Aha, tak to jsme asi checkpoint by neměli, ten správný, dobře. Já jsem tam dole viděl něco, že 200 metrů, tak jsem si říkal, to už jsme na 200 já metrech, já jsem viděl jo. Jenom právě to checkpoint a víc nevím, ale to nevadí. Okay. Jsem si mohl vyskákat jenom ty. Já jsem tam vůbec nemusela jít. Tak nevadí. Nicméně, co bych jen chtěl říct, tak je trapný, že 400 metrů je maximum tady, kam můžeme jít, jo? Fakt, jo, my jsme na 70 metrech a myslím si, že i to je dost. Co je? Mě to nechce pustit? Sežer mě. Adi. Jo, takhle, ona to je brána právě pro mě, takže ty mě musíš sežrat. Jo, tak. Tak to je. Tak dík, no.
říkám, že to je brána pro mě. Jo, takhle Ježiš, to je vyšlení, nevím, ne, tak já se vrátím v klidu, v pohodě. Pohoda. Já jsem myslela, jako, že ty tam tudy máš jít a ne, že to, že jako když tam jsem já, tak víte, jako, že jsem tam myslela, jako, že to je naopak, že modrej tě má projít a ne červený. No a tady mě přesně odstřel, tak. Když má ta postava fakt retardovaná, můžeš mi furt vysvětlit, proč má tam furt neustále takhle blbne. Tak, lepší takhle. Dobře, tak já tě tady nechám. A... Tak jsi dement. Jsem. Ne! Tady to vidíte. Tady to nedošlo, než mi to nedošlo, pardon. Víš co, já tě to nechám a raju sama. Ne! Bohužel, tak to nefunguje, ale je to veliká škoda. Jak teď? Kdo koho chytí? Nebo odhodí? Má, ty se nemůžeš rozhodnout, tak jsem tě tam vyflusla, doufám, že tam seš, protože já jsem spadla. Ne. Moje postava je fakt retardovaná. Já nevím, nechápu, proč ona ta furt ta postava, furt neustále vždycky se takhle začne blbnout, dochápem se. Já jsem si dal reset. Tady jsi člověk, jo, já jsem, my jsme stačili jenom tady spadnout a už jsem tady. Pojď, jsem tady. Tak mi tam, my jsme na začátku. No, vždyť jo, a kde jinde bychom měli být, vždyť checkpoint nemáme. Dobrý no, takže od začátku jo, jaj. A to jsem si myslel, že to bude celkem funny tohleto, že? A jako ono to v celku funny jako je, ale má to své chyby jo, má to, co mě zase žereš? Jaha, já jsem teď koukal červený, sorry, já jsem zvyklý na to, že jsem modrej. Ale vždycky jsi červený a teďka máš problém s tím, že jsi modrej a najednou jsi zase červený. Jo! Endo, vždycky jsi většinou červený, většinou, vždycky. Teďka tady, my plusu. Jo, tak dík, no. Nevy v plusnu. Já jde tady portnu, v pohodě, v klidu. Jo, pohodě, já tam, v pohodě, já pohodě. Jsem na místě. Má to své chyby, kdy prostě jako nemuseli by jezdit nebo dolítávat. Vlastně tvůj dolet je až moc extrémně daleko. A i to vstání je trošku pofinérní, jsem teďka chtěla říct, Maně, už jsem čekala, že spadneš. Ale naštěstí tady jsou ty žebříky, že bychom stejně vylezli, ale tak, že jo. Člověk to neví. Ta moje postava už to nedělá, mně přijde. Tak je to takový divný, jestli jí vadilo, že byla modrá, to je asi možné, že? Jakože modrá je nějaká toxická, nebo co? Jo. Ne? Dík. Mně se to celku jako líbí, když jsem modrá. Ona byla třeba toxická pro mě, víš? Jo, pro tebe. Hele, to nevím, možný to je, ale radši to rozepírat nebudeme. Rozhodně je to hodně na nervy. Řekla bych, že poslední dvou tyhle ty hry hodně často hrajeme. A jakoby neřekla bych, nebo tak teďka co jsme hráli úplně jako naposledy, tak musí se nechat, že tam byla dobrá, to mě bavilo i. Sem tam se najdou prostě hry, které jsou dobrý, ale zároveň pak jsou hry, kdy si říkáte, já už to nechci hrát, jo, chápeme se. Ale možná to je, tady je to tak jako 50 na 50 bych řekla. Jako chcete i nechcete. Asi tak. Rozskákej moje postavo, já tě tady nechám. Ty jsi skákala? Jo, já občas skáču. Už jsi tady vedo, pojď tě zpapat, no jo, pojď. Takový cvam na vendam. Ňam, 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 ňam. Aby se tady plně modilo. Dobře, tak ne. Teďka tak jsem tady teďka tak jako vylítla taky jako extrémně jako vysoko no, a nechávala že, jsem proč. Evidentně ten modrej ten má evidentně fakt s tím nějaký chyby, že pak ta postava vyskočí. Jako asi je to možný. Je, teď jsem vyskočil já. Proč, ale vypadalo to fakt cool. No to teda nevím. Ale jsme zpátky teda na tom místě, tak divem do ne, zase na co čekáš. Je to velice, velice zajímavé občas, ale jsme zpátky hlavně tam, kde máme být, jo. Díky bohu. Tak, pojď sem a jdeme dál. Děkuji, tady jsi mě mohl už jenom vzít, ale dobrý. Dobrý, tím pádem teoreticky window, jsme se dostali konečně dál. Teda až se moje postava vstane, ale sláva. Dostali jsme se dál. Což je velice dobré znamení. Zas tak těžký to není, jenom my jsme dementi. Doslova, doslova. Jinak, ty jsme modrý mají tam a pak se to vymění, jo? No a proč? Co? Teďka nechám prostě tak jako vyflosnul, vole. Já rád, jako co nejdál. Občas si říkám, že Venda úplně takový, že nikdy občas Vendu nechápu. Občas hodně často. Jako ležím s tebou. Mě teďka zajímá, jak vstane. Dobrý, máš štěstí, ty vago. Normálně máš se štěstí. Otočil. Tak. A teďko tebe hodím tamhle? Ano, ano. Pup.
O, ještě kousek, Vendo, a máme checkpoint, stovku, to je náš cíl, a tě tady tak necháme, jo. Cože? Ne, musím tě vzít sebou, sakra. Už si myslím. Pravděpodobně tě vzít musím, co dělá? No tam, jo, bože, teď si musíme přehodit. To je idiot! Nebudu zprostá. Dobrý, šli dál, chvilku jsme si dali pauzu, já možná dojdu až sem, otočím se, Vendo. A budu doufat, že tě vypusnu. Dáš to Ečko? Dobrý, no, jo. No dám to Ečko. Tak ne. Tak pojď zpátky nahoru, tady to bude velice složité, velice složité, velice složité. A nebo tě, ne, tam bych tě nedokázala vyplusnout. Tamhle bych tě nedokázala vyplusnout. Nevím, no, bude to teďka rozhodně složitý, ale chápu, je to poslední část před checkpointem. Dobrý. Jo, máme jsme to na druhý pokus, kámo, dobře mi. No nic, no, jen hlavně nespadní, jo, teďka už to je prostě pak jako těžký. Myslím tě, co si o mě myslíš? Já musím jít nahoru, pojď sem. Myslím tě, anebo... Žer. Ale já nevím, chci tě tam nechat... Ale když spadne, ne, já tě nechám tady, kvůli tomu, že modrej to může doskákat a ty mě, když tak, kdybych spadla, tak tě tady můžeš portnout. Jo, super. Já právě mě zajímalo, jestli seš potřeba na to, abych tam došla, že co kdyby, já nevím, já jako kdybych spadla ty vogo, tak jako byla bych velice naštvaná a nechtěla bych takhle před tím checkpointem. Chápu, nicméně myslím si, že u této minihry by měl být velmi spokojený radikál, protože konečně se napapáš. Máš štěstí, že tady ten checkpoint mám, můžeš mi říct, že jsi zase vylítnul. To je ta postava, já za to nemůžu. Jo, takže radikale, pokud stále nejseš spokojen, že Maki nejedla, jo, tak už nevím, jak tě jsem uspokojit. Jsem si ta, Vendo, nemusíš mě portovat. Nemusíš, doskákej nahoru. No dobře, já jsem chtěl jít s tebou, tak nic, no. Jo, se mnou, ale bylo by to těžší. Tak, mám checkpoint, super, a jak tebe dostanu sem, to teda nevím, tak ahoj. Tak je tamhle portím. Až dálce, viď? Asi si teoreticky měl jít se mnou, ale to už je jedno. Já si vezmu ten checkpoint, jo, protože radši jako co kdyby, že jo? Co kdyby, tady máme nějakýho maníka, vlastně jsme splnili. On nám tady dává věci za to, za Robux, no. Vážně. On, ten týpek si to koupil za 200 Robuxů, že může dávat ty banány. Jako vážně. Demen. Tak to byly asi nejvíc vyhozený prachy, co bych asi kdy viděla. Já doufám, že se vám to líbilo, my to tady s Vendou ukončíme. Těch 100 metrů nám stačilo. My se uvidíme u další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.